V jedné z nejkrásnějších oblastí v Německu Eifel leží město Weizheim, obklopené nádhernou přírodou, romantickými hrady a zámky. Před 45 lety se stalo sídlem jedné z vedoucích společností mezi obchodníky s dveřmi. Díky strategické poloze přesně ve středu mezi městy Kolín nad Rýnem, Koblenz a Trier, v těsné blízkosti Belgie a Lucemburska s výborným dopravním spojením pro všechny německy mluvící země, se firma Prim Tiernberg stává silným partnerem v oblasti dodávky interiérových dveří. Prim – designové dveře. Dnes patří Prim Tiernberg z Weizheimu k jednomu z předních výrobců dveří v Evropě. Roku 1970 byla založena firma pod názvem Prim Bauelemente a nadále se společnost rozvíjela i v následujících letech. Už o 10 let později prodala 1 milion kusů dveří. V roce 1987 došlo ke změně názvu na aktuální Prim Tiernberg GmbH. V roce 2004 investoval Prim téměř 10 milionů eur do skladů s výškovými regály, do zlepšení logistiky a do inovací v oblasti postformingu. V roce 2005 došlo ke vzniku Prim Garant Holdingu, fúzí s firmou Garant Tiern und Zargens Ichtershausenu. Od roku 2007 patří Prim ke švýcarskému Loser Holdingu AG se sídlem ve Winterthuru. Prim dnes dodává denně až 3500 dveří a 3200 zárubní. Je zaměstnavatelem zhruba 600 zaměstnanců, včetně 43 učňů s ročním obratem 110 milionů eur, což je optimální základ pro stávající a budoucí zákazníky. Nejnovější zařízení a technologie a pečlivé zacházení s materiály jsou v Primu samozřejmostí. Počítačem řízené výrobní linky převezmou v závislosti na požadavcích, design nebo funkce v jednotlivých výrobních krocích. Celý proces výroby se provádí precizně a přesně na milimetr. Příkladná kvalita dveří Prim je vidět na první pohled. Je to dáno především vynikajícím zpracováním a výběrem jednotlivých komponentů, ze kterých je dveřní křídlo vyrobeno. Moderní stroje zaručují precizní zpracování ve všech fázích výroby. Firma Prim používá při výrobě nejnovější technologie. To zákazníkům garantuje šetrné zpracování různorodých materiálů pro výrobu dveří Prim i vzhledem k životnímu prostředí. Kontrola jednotlivých kroků během výroby zaručuje zákazníkům optimální kvalitu. Obdobně jako výroba dveří Prim probíhá také výroba zárubní na nejmodernějších strojích počítačem řízených. Přesné nástroje řezáním, frézováním a vrtáním vytváří různé typy zárubní v mnoha individuálních typech provedení. Ať už hranaté, kulaté nebo profilované, špičková technologie postforming podává nejlepší výsledky již ve výrobním řetězci. Krátká je cesta z výroby k balení. Zde jsou připraveni zaměstnanci, kteří provádí poslední úpravy. Vizuální a dotyková kontrola zajišťuje, že pouze bezchybné zárubně jsou expedovány. Investice do technologií jsou investicemi do budoucnosti. Plně automatizovaná lakovna, zřízena pro optimální lakování dveří použitím laků na vodní bázi, perfektně slouží již celá léta a je plně využívána. Lakovnou projde až 1900 dveří na dopravních pásech za den.
Pro ruční předlakování se používají pouze laky na vodní bázi, jak jinak. Šetrné pro zaměstnance, šetrné i k přírodě. Mnohé řídící jednotky ve firmě Prim mají vlastní vývoj. Je tedy možné, aby procesy byly optimalizovány za účelem snížení dodacích lhůt. Vlastní nástroje a přístroje pro výrobu zaručují rychlé a profesionální řešení s jediným cílem, a to pružně reagovat na specifické požadavky zákazníků. Konstrukční oddělení úzce spolupracuje s oddělením výroby a pracovníky z oddělení inovace. Logistika je zabezpečována automatizovanými vozidly pro funkční a snadnou dopravu mezi výrobními halami. Odpovědnost za včasné doručení zboží zákazníkovi přebírá zkušený pracovník expedice. V roce 2004 se stal Prim se svými 100 000 kusy naskladněných dveří a zárubní jedním z největších skladů dveří v Německu. Všechny standardní položky jsou snadno dostupné, což snižuje zásoby zákazníků na absolutní minimum. Kompletně automatizovaný systém RGB zpracovává příchozí objednávky a sofistikovaný transportní systém předá požadovaný produkt společně s objednávkou. Mnoho položek je k dispozici prostřednictvím PEP programu Skladem, lepší, rychlejší dodání. Co není na skladě, může jít co nejdříve přímo do výroby. Pevné dodací lhůty jsou pro zákazníky Prim další výhodou. Každý zákazník přesně ví, kdy musí zboží objednat a kdy mu bude zboží na firmu nebo na požadované místo dodáno. Centrum pro dodávky s pevně stanoveným termínem se rozkládá na ploše 5000 m2 skladového prostoru. Zde je příchozí zboží z výroby společně s požadovanými dveřmi a zárubněmi zkompletováno. Také doprava přes páternoster je elektronicky řízena a tím je zaručen správný počet kusů zboží. Zakázkové a skladové položky jsou v Primu odděleny. To usnadňuje rychlý přístup ke všem výrobkům od pondělí do pátku, 24 hodin po celý den. Drobné díly jsou v třídícím skladu vyjmuty. Každá položka je přitom zaměstnanci naskenována. Tím lze zajistit, že jsou ztráty redukovány na minimum. Rychlost při kompletování jednotlivých dodávek je naším trumfem. Zaměstnanci přesně vědí, kdo jednotlivou položku připravoval k odběru. Jakmile je dodávka kompletní, je předána na moderní balicí zařízení, kde je zakázka připravena k expedici. Je provedena poslední kontrola a naskenování zboží. Řemeslo založené na tradičních hodnotách, vzdělávání se na nejmodernějších technologiích jsou nejlepším základem pro zabezpečení kvalitních odborníků pro budoucnost společnosti. 3 roky trvá vyučení se na truhláře. Na vnitropodnikových praktických cvičeních jsou mladí lidé proškolováni kvalifikovanými mistry z daného oboru. Kromě tradičních řemeslných dovedností se praktikanti naučí, jak používat moderní počítačem řízené stroje. Během krátké přestávky je dovolena zábava v podobě hry Air Hockey, která je praktikanty velice oblíbená a byla jimi i během praktických cvičení v minulosti vyrobena. Neustálé zlepšování pomocí filozofie Kaizen nespočívá pouze v proškolování firemních mechatroniků, ale slouží i k udržování a neustálému rozšiřování vnitropodnikové strojové vybavenosti. Pro stálé zaměstnance nabízíme možnost pravidelně se účastnit na interních podnikových vzdělávacích programech. Zdravý zaměstnanec je výkonnější a odolnější vůči stresu. Podpora zdravého stravování, ergonomicky zařízená pracovní místa, monitory nejnovější generace, světlé a přátelské kanceláře. Na vlastní přání mohou zaměstnanci sedět u variabilních pracovních stolů a řešit tak každodenní pracovní záležitosti. Také ve výrobě Prim nabízí celou řadu technických inovací, které výrazně zjednodušují pracovní procesy.
Vyspělé technologie ve skladovacím prostoru zaručují jednoduchou a bezpečnou manipulaci. Lidská síla je minulostí. Dnes stačí jedna rukojeť a drobný pohyb joystickem a přemístíte tak tuny nákladu. Odběratelé a i jejich zákazníci využívají reprezentativní vzorkovou prodejnu v Primu. Již při vstupu je vám na první pohled jasné, že zde jde koncepce a prezentace ruku v ruce. Široký sortiment dveří je ukázán na jednotlivých vzorcích. Kreativním spojením materiálu a daného modelu můžete vytvářet váš vysněný interiér. Perfektním uspořádáním vzorku od dýhy přes folii a CPL po bíle lakované dveře je prezentována rozmanitost nabídky dveří. Celoskleněné dveře nebo prosklené dveře v různých variantách s možností výběru z mnoha zajímavých prosklení a kování nenechá žádná přání nesplněná. Funkční dveře různých vlastností, například uspůsobené pro tělesně postižené a dále i ostatní typy funkčních dveří, jsou zde samostatně prezentovány na výsuvných panelech a to zároveň přináší lepší přehled o všech dostupných možnostech pro použití v interiéru. Ještě více řešení poskytuje marketingové oddělení v Primu. Denně se zde řeší vylepšení nebo kompletní modernizace výstavních prostor zákazníka. Tým specializovaných odborníků navrhuje v souladu se stávajícími možnostmi nebo požadavky klientů inovativní prezentační systémy. Od prvního návrhu ke kompletně animovaným návrhům. Změna se pak provede přímo na provozovně odběratele nebo truhláře. Odběratelé a architekti u Primu nachází kompetentního partnera, pokud jde o provádění jejich projektů, stavební projekty nebo plány. Pomocí vnitropodnikového AGS kalkulačního programu Prim je možná rychlá a přesná kalkulace. Výpisy pro architekty a truhláře mohou být vytvořeny online. Všechny tyto informace a vše, co potřebujete vědět o rozsáhlém portfoliu výrobku Prim, naleznete v marketing toolboxu, který představují specialisté Prim během školení svým zákazníkům, obchodníkům, truhlářům a architektům. Je samozřejmě navržen tak, aby byl pro účastníky školení vizuálně přitažlivý a bylo na něm možno představit produktové portfolio. Nové módní trendy se promítají i do rafinovaného designu jednotlivých dveří. Ať už prosklené, celoskleněné dveře nebo dveře plné, designéři Prim svou kreativitou vytváří jedinečné dveře pro vaše jedinečné bydlení. Prim je zárukou spolehlivosti a inovací pro maloobchodníky, pro truhláře, architekty a jejich klienty. Prim, designové dveře.